Ahoj golfisté, pro ty, kteří mě ještě neznají, já se jmenuji Filip Bubrle a nejsem youtuber, nejsem ani influencer. Mám to štěstí, že jsem spoluzakladatel a CEO společnosti Golf Geum Technology. To, že máme teď tu možnost spolu sdílet tento příběh, tohle video, znamená, že nějakým způsobem vás zaujal náš golfový systém. Mám z toho radost a na druhou stranu musím říct, že tohle video už muselo vzniknout. Už muselo vzniknout z toho důvodu, že je nás poměrně početná skupina po celém světě, který využíváme systém Golf Geum Technology. Hromadí se nám dotazy, hromadí se nám spoustu žádostí o další a další informace. Obrací se na nás naši zákazníci, že říkají, prosím tě, už těm lidem vydej nějaký video, aby se nás pořád neptali na to, co budu dělat a tohle a támhleto, tak zkusíme tohle video spolu nějakým způsobem si objasnit, o čem vlastně ten systém Geum Technology je. Ano, použil jsem několikrát slovo systém, jsem si toho vědomý, nepoužil jsem výraz golfový vozík. A to z prostého důvodu, protože my v Geum Technology nevyrábíme jenom golfový vozíky, my vyrábíme komplexní golfový systém. To, že se na nás teď koukáte, tak znamená, že třeba vás na první pohled zaujal náš patentovaný systém, náš design, který je opravdu odlišný od jakýhokoliv konkurenčního produktu. Začneme tím, že si říkáte, proč jsou ty hole venku a proč ty hole jsou obráceně, protože to je fyzika, to je logika. Každý zdravý základ musí vyrůst od kořene. To těžiště musí být vždycky pevný. A my vycházíme z fyzikálních zákonů. Fyzikální zákony jasně říkají, pokud chci mít stabilitu, chci mít těžiště, tak musí mít váhu dole. Podařilo se nám jednoduchým způsobem obrátit celý golfový myšlení. Podařilo se nám vytvořit vějířovitý patentový systém z toho důvodu, že jsme si uvědomili, že pokud chceme mít těžiště a stabilitu, tak ty hole musí být obráceně. A jsou to jednoduchý příklady. Teď si vybavte svůj bag, který je klasický, historicky všichni jsme byli zvyklí dávat hole do bagu takhle. Ale proč? Teď v momentě, kdy tímhle stylem dávám hole do bagu, tak veškerý těžiště mám v rukojeti. A nikdy ten vozejk nemůže být tak stabilní, jako když to obrátím a tu váhu dám na přední kolečko. Jasně, hned vás napadne, ale co budu dělat, když bude pršet? Tak si to hned zodpovíme, aby už tohle téma jsme nemuseli dál prostě rozvíjet. Já udělám vlastně to samé, co uděláte vy, začne pršet. Já si vezmu pláštěnku, dám přes ten bag jednoduchou pláštěnku a déšť mám vyřešený. Stejně jako vy, ale rozdíl mezi náma bude v tom, že v momentě, kdy začne pršet, tak vy vaše golfové hole vkládáte do bagu takhle a ta voda a nečistota vám jde po šaftech do těch gripů. Pak ještě si to v tom svém bagu hezky takhle vymácháte a pak se divíte, že máte špinavý gripy nebo mokrý. Ale u nás vlastně v momentě, kdy začne pršet, tak čistá voda jde po těch gripech dolů do želez. Takže pro nás jakoby déšť není téma, ale chápu, že lidi napadne hned jako první, že napadne to, co budu dělat, když bude pršet, protože je to něco, co ještě v životě co v životě neviděli a neumí si představit, když ty hole jsou venku, že jsou vlastně mnohem lépe chráněný, než když jsou vevnitř. Možná jsem se na začátku mohl zmínit o tom, že tohle video bude možná trošku kontroverzní, ale je to z toho důvodu, že za náma je více jak 10 let vývoje, používání a výzkumu a já vám nechci říkat to, co si myslím, protože svět vůbec nezajímá, co si nějaký Filip z Golf Geum myslí. Svět možná zajímá to, co ten Filip ví a to, co vím o tomhle produktu, tak se budu snažit vám teď vysvětlit. Další věc, kterou logicky vás napadne, je to, že řeknete, hele, je to docela hezký, ale já mám v bagu tolik věcí, kam je tady jako naskládám, jo? A chápu to, ale když zase půjdeme do nějakého detailu, tak turový bag váží 3 kg. Náš bag váží taky 3,5 do 4 kg, ale já v ruce nemám jenom bag, já v ruce mám zároveň 70% vozíku. My vycházíme z toho, že vlastně konstrukce
celého toho bagu, celého toho systému je tvořena z karbonových trubek. Jo. Veškerý karbony, který my používáme, tak jsou vlastně vyráběný ve špičkových závodech, kde svoje karbonové prvky vyrábí i renomovaný výrobci automobilů. Takže za svýma karbonama si stojíme. Jo. Takhle vypadá holá konstrukce našeho systému, našeho bagu. Váží 1,5 kg. Potom ty ostatní váhu vlastně dodávají ty textilie. Je to lehký, je to fajn, je to dobrý, to není téma. Odpovíme teda tu druhou otázku, jestli se vejdu do těch kapes. A já jsem si pro vás připravil tady můj bag, takže se můžeme klidně podívat na to, co je součást mého bagu. Vy pak si můžete sami určit a rozhodnout to, jestli v tom bagu máte něco navíc, anebo zjistíte, že možná ani tolik věcí sebou nemáte. Ale rozdíl bude v tom, že já přesně vím, kde co v tom bagu jakoby mám. A začnu perfektní kapsičkou. Tohle je jednoduchá kapsička, která se dá takhle odlepit a s tou většina našich golfistů chodí do klubovny. Každý znáte ten pocit, že přijedu ke klubovně a teď z bagu vyndávám všechny možné věci, dávám si je do kapes. My ne, my jdeme takhle s tou taštičkou. Co třeba v té taštičce máme? Tak třeba tam mám takhle svoje vizitkarty, mám tam mobilní telefon, klíče od automobilu, kabel na nabíjení, peněženku s kartama. Prostě běžné věci, co používáte vy, to mám v této přenosné kapsičce. Vrátím se z klubovny, kapsičku přilepím a je to paráda. Tady si všimněte, mám 4 balonky do hry. Ty balonky se jednoduše vyndávají, jo, takhle vždycky jako prstem ze spoda. Ale 4 by byly málo. Tyhle zadní kapse mám další balonky. A vysvětlím, proč je mám v krabičkách. A koukejte, jedna krabička, druhá krabička a aby jsme nebyli troškaři, tak celá krabice balónů. Takže tady mám celkem 18 balonů, nahoře mám 4 balony, mám 22 balonů připravený do hry. Pro ty, který vám to nestačí, tak si ten vozek ještě nekupujte. Jo? Běžte na driving a pak se k tomu vrátíte. Proč je to v těch krabičkách? Je to z toho důvodu, že vlastně do té kapsy se poprvé dotknu až v momentě, kdy mi tady z toho zásobníku jsem někde prostě utratil 3 míčky, byly pryč, s posledním míčkem hraju, tak teprve se dotýkám té kapsy, vyndávám krabičku a doplním si zase jednoduše ten zásobník a jsem připravený ke hře. Většina z vás znáte, že máte balony volně naházený v bagu, pod tím něco máte, takže když prostě něco hledáte, tak takhle bagrujete, nemusíte. Tady víte, že přesně balonky máte v téhle kapse. Když půjdeme dál, tady z boku téhle kapse, já ji říkám jako kosmetická nebo drogistická. Moje součástí je vlhčený ubrousek, krém na rty, různý krémy, opalovací krém, moskyto spray, spousta náplasky na puchejře, prášky, kapičky do očí. Takže všechno, co hledám a všechno, co potřebuju z té kosmetické stránky, tak všechno prostě najdu v téhle kapse. Nemusím to hledat někde jinde. Co třeba pití, kam dám pití. Každá ta spodní kapsa má vevnitř termovložku. Proč to říkám? To je z toho důvodu, že když si koupím pití, tak já chci, aby mi vydrželo co nejdýl studený. Takže se můžeme podívat do téhle spodní kapsy a podíváme se, tak tam mám 1 lahev vody, 2 lahev vody, 3 lahev limonády, 4 lahev vody a třeba některé různé sušenky, tyčinky. Takže co se týče potravin, tak používám tu pravou kapsu a taky ji říkám potravinová. A vrátím se sem nahoru k téhle kapse. Téhle kapse říkám dešťová. Jak už jsme si ukázali na začátku, déšť není problém, jo? Ale začne déšť a šáhnu do téhle kapsy, protože jako první z té kapsy vyndám držák na deštník, který si můžu upevnit na madlo, za chvilku později se na to podíváme a hned po držáku na deštník vyndám pláštěnku přes celý vozík. Pokud nebude pršet, téhle kapsy se nedotýkám. Víte, co je zajímavé, že vlastně spoustu času s klientama jsme vždycky řešili déšť a finále bylo stejný. Vždycky odpověď byla, hele, ale já stejně v dešti nehraju. Ale musíme být na to připraveni, prostě jsou okamžiky, kdy se nám ten déšť nevyhne. Vrátíme se ke spodním kapsám. Levou kapsu spodní já používám a říkám ji jako textilní. Takže já třeba tam mám klobouček do deště, kalhoty do deště, bundu do deště, bundu ještě do větru a do různých povětrnostních podmínek. Takže to je, co se týče oblečení. Pak vlastně každý jsme zvyklí, že máme různé takový ty pytlíky na týčka, markovátka, rukavice a všechny možné věci. Tak tomu my používáme tu spodní kapsu. Do téhle spodní kapsy nedáváme nic těžkého, jo, ale máme různě jako náhradní rukavice, pytlíčky s týčkama. Zároveň si týčka můžu vlastně připravit sem do hry a jsme zase u toho. Pokud tady budu připravený, tak do téhle kapsy se vůbec
vůbec nemusím dostávat. Jo? Tady je prostor, každý si může svoji scorekartu, pouzdro z kapsy dát semhle. Tady z boku máme takový karabinový program, tam jsou 2 dírky, záleží na každém z vás. Já tam používám čistič na hole, ručníček, někdo si sem připíná ještě dálkoměry a takovéhle věci. Jak poznám, s kterou chci hrát holí? Je to poměrně velmi jednoduchý, protože každý z vás znáte dobře svůj back. A víte, že třeba poslední železo vaše je 5. Tak víte, že vedle 5 je 6, vedle 6 je 7. Víte, že máte 3 wedge, to znamená, že další hůl je pitching wedge, tady je prostě 9, 8. A velmi intuitivně, jenom takhle prstama si vždycky najdu hůl, kterou chci hrát. Je obrovská výhoda, že jakmile vezmu tu hůl, tak ji vlastně vrátím na stejné místo, kde jsem ji bral. Tady v tom držáku vidíte, že jsou takové válečky a ty válečky se krásně otáčejí a de facto úplně jednoduše, když to dám takhle na ten grip, tak tam ta hůl zajede a vidíte, že nic prostě necinká a všechno má svoje místo. Je to stejný jako s těma věcma. Všechno má svoje místo a to je to, co my máme rádi. Máme rádi pořádek jak v životě, tak v bagu, tak na tom hřišti. A teď se dostaneme vlastně i k té podstatě, proč jsme se bavili o tom, že je to golfový systém. Protože tenhle bag nám nabízí spoustu možností, jakým způsobem ho používat a v jaký situaci. A zkusíme si to v rychlosti vysvětlit. Takže já když teď stáhnu tady takhle to madlo, teď to takhle jednoduše nakloním, tady nahoře je takový táhlo, to táhlo když zmáčknu, tak já vyndám tuhle manuální nápravu. Tak se podíváme semhle do tohohle detailu a tady je takový stříbrný, tomu se říká trn. Ten trn je pohyblivý a ovládám ho tady nahoře tímhle táhlem. Jo? Jakmile zmáčknu tohle táhlo, tak ten trn zajede. Tenhle samostatný bag můžu třeba používat, když jedu na autíčku, když jedu na bugině. Jsou někdy okamžiky, kdy na té bugině prostě jet musíme. I když všichni víme, že golf hrajeme proto, aby jsme mohli po hřišti chodit, aby prostě jsme byli pořád ve svém flow a k tomu nám slouží náš vozejk. Ale k tomu se dostaneme. Když vezmu tuhle karbonovou manuální nápravu, strčím ji sem do té díry, jenom ji tam zasunu, tady nahoře zmáčknu, ona tam zajede a teď mám z toho vlastně jako bag, který stojí. To třeba já používám, když po sezóně musím prostě golfový hole uklidit do garáže. Používám ji potom k tomu, když občas chodím trénovat. A abych nemusel na ten driving prostě chodit takhle s tím bagem, i když váží úplně stejně jako váš bag současný, tak já k tomu takhle používám ještě kolečka, který jednoduše na tu nápravu nacvaknu, z jedné strany, z druhé strany. A teď je takový fígl, že opět to zmáčknu, to táhlo, vyndám tu nápravu, otočím ji, náprava zajede dovnitř, zvednu si madlo a takhle si dojedu na ten driving od auta, od parkoviště, nemusím nikde tahat bag, jedno, jestli si ho položím tady a jdu trénovat čipy a pak jdu na rohošku a někam a mám ho pořád krásně u sebe, stabilní, vyndám hůl, odehraju, přijedu vlastně k autu, za 5 sekund vyndám a odjíždím. No a pak třeba vlastně máme situaci, že si nevezmeme sebou motor třeba na dovolenou, protože to nechceme táhat letadlem, nebo jsme zaspali a zapomněli jsme motor na nabíječce, ale díky tomu máme pořád v autě tu manuální nápravu a teď si z toho jednoduchým tahem uděláme 3kolový manuální vozík. Takže zase vozík jenom nakloním, zmáčknu táhlo, povysunu nápravu a teď se podíváme spolu, jak jednoduše tam dám přední kolečko. Všimněte si, že používám váhu toho vějíře, abych se nemusel dřít, abych se nemusel tolik sklánět. A jednoduchým tahem 1, 2, 3 zacvaknu přední kolečko a vlastně mi vznikla manuální, jednoduchá, krásná verze, která je úžasná právě v tom, že využívá tu fyziku, využívá to těžiště, tu váhu, která je veškerá v tom předním kolečku. Jedním prstem se to krásně dá jako s tím manipulovat, i když, co si budeme povídat, dostaneme se k tomu v momentě, kdy zažijete ten pocit s elektrickým pohonem na dálkový ovládání, tak už prostě nechcete v tom životě na tom golfě prostě nic tlačit. Teď už se pomalu budeme dostávat k vrcholné řadě celého systému. Tady si takhle vezmu. Takovýhle máme přepravní kufřík, který je skvělej. V tom kufříku je elektrický pohon. Co je na něm zajímavé? Třeba začnu motorama. Využíváme špičkový motory od německého výrobce, který patří mezi největší výrobce motorů do kardiostimulátorů
na světě. Proto my s oblibou říkáme, že náš motor, naše motorová jednotka Electric Drive Module má srdce. A nebo pak trošku černého humoru, že kardiostimulátor udělá chybu jenom jednou. Je vybaven skvělýma japonskýma bateriema, který nám dávají neskutečný výkon celého vozíku. Jo, další otázka, budete se mi ptát, kolik to vydrží jamek. Hele, každý hřiště má jiný metry, ale svým způsobem ten motor v chodu vydrží běžet 18 až 19 hodin. Takže byste s kým měli zvládnout 2-3 hřiště. Ptáte se mi, jakou má životnost ta baterka. To všechno i závisí na tom, jak se o tu baterii staráte. Máme tu klienta 8 let, hraje se stejnýma bateriema, hraje v průměru 70-80 hřiš ročně a baterie má, říkám, 8 let a má je původní a pořád mu vydrží ještě na 2 hřiště. K tomu, abyste si byli jistí, kolik vám ta baterie vydrží, tak vlastně, když to zapneme, tak vlastně tady nám to ukazuje procentuální kapacitu baterie. Hned vedle toho vidíte, že máme USB výstup, ten slouží k tomu, že si v průběhu hry můžete třeba dobít mobilní telefon, anebo po hře si můžete dobít dálkový ovladač. Krom motorů a baterií je tenhle Electric Drive Modul vybaven mnoha senzory, které se skládají ať z gyroskopických senzorů, z akcelometrů, ze senzorů, které pracují s gravitační silou. A hned si to ukážeme a jsem přesvědčený o tom, že tato motorová jednotka je v současné době nejlepší na světě. Řekneme si a ukážeme si hlavně proč a v čem je jiná třeba, než jste byli vy zvyklí. Z jednoduchý tříkolový verze postavíme si tříkolovou elektrickou verzi. Jako první odendám přední kolečko, jednoduše si nakloním ten back, sundám si kolečka rovnou, jedno kolečko, druhý kolečko, dám pryč tu manuální nápravu. Teď si vezmu tu elektrickou jednotku, jednoduše si to nacvaknu. Tak. A teď, když se podíváte, ty kola se točí, protože ještě nejsou nacvaklí na motoru. A to z toho důvodu, abyste měli i možnost, kdyby se vám něco při hře stalo, vybila se baterie nebo se něco porouchalo, tak abyste měli možnost dojet to hřiště jako s manuálním vozíkem. Jo? Takže tadyhle je taková aretace, kterou když vy zvednete, tak vlastně ty kolečka teď napojíte na motor, to samé i na druhé straně, jednoduše se to tam zacvakne a je to tam. Ten motor i s bateriemi se vším váží 6,5 kg, takže to není nic těžkého. Že motor vložím do díry, zmáčknu táhlo, jakmile zmáčknu táhlo, motor mi zajíždí do vozíku a je připevněn. Teď si vezmu přední kolečko, zase chytil jsem vozík za ten vějíř, abych se s ničím nemusel tahat a je to na 3 polohy. První poloha, druhá poloha zvedá kolečko nahoru, to je druhá, a třetí to tam jenom zacvakne. A když kolečko vyndávám, tak vlastně použiju jenom 2 polohy. Zmáčknu kolečko dolů a vyšoupnu. Jo, je to easy peasy, je to velmi jednoduchý. 1, 2, 3. Teď mám motor na vozíku, tady mám dálkový ovladač, který jednoduše tady zapnu a teď už jsem připravený na hru. Jak vidíte, zase proti spoustu konkurenčním produktům jste si možná hned všimli, že náš systém má otočný přední kolečko. On si to může dovolit z toho důvodu, protože to těžiště je dole a je stabilní. Spoustu jiných vozíků si to dovolit nemůžou, když už i používají dálkový ovladač, protože tu stabilitu tam nemají. Teď vám ukážu třeba strašně zajímavou věc. A to bude tak, že všimněte si, já dám od sebe ten dálkový ovladač, pustím vozejk, aby jel a teď do něj kopnu. A ten vozejk se vrátí do místa, z kterého přijel. To je neuvěřitelný, protože pracuje právě všechny ty gyroskopy, pracují tak, jak mají. Fajn. A teď si zkusíme představit to, že vlastně jsme někam přijeli a jak ten vozík složíme z auta. Vlastně to bude zase úplně obráceně, než jsme zvyklí, protože teď jste zvyklí, že přijedete, otevřete kufr. První vyndáte bag z kufru, pak se pokusíte smontovat všechny ty ostatní trubky, aby z toho vznikl nějaký vozík, na to potom dáte ten bag a odjíždíte. Ale teď to bude vlastně všechno úplně obráceně. Budeme se podívat na to a zkusíme si to nasimulovat. Jo? Tak jsem přijel, teď otevírám kufr auta, krásně tam mám položený ten bag, dobrá zajímavost. Zkuste si do svého auta dát driver. Jak se vám vejde driver do kufru auta, tak se vám vejde celý ten vozík. Je to vyzkoušený a je to super. Přijel jsem, otevřel jsem kufr. První, co je, tak vezmu kolečka, třeba je hodím takhle na zem z toho kufru, rozepnu si ten kufříček, vezmu si motor, jednoduše nacvaknu ty kola takhle na to,
Teď si to zvednu, jak jsme si už i říkali předtím, jo? Ty kola nemám ještě na tom motoru, takže si to jednoduše nacvaknu kolečka na motor, na jedné, na druhé straně, položím si to takhle. Dávejte pozor, jo? Jako nepokládejte ten motor takhle, to byste si ušpinili, to je špatně. Hezky ho položte takhle, aspoň se nebudete muset tolik předklánět. Teď z toho kufru jednoduše vyjmu bag, zase krásně pracuji s tou váhou, ten bag si hezky nakloním si ho, vezmu si ten motor, který váží 6 kg, strčím ho do toho bagu, nahoře zmáčknu, to táhlo, motor mi tam zajede, zacvaknu a mám hotovo. Vezmu přední kolečko, už jsme si zase říkali, je to na 3 doby, ať to vidíte, 1, 2, 3. Zacvaknu to. Vezmu dálkový ovladač, zapnu dálkový ovladač, tady si srovnám hezky to madýlko, zapnu motor a můžu krásně vyrazit. A teď vlastně, jak jdu za tím vozíkem, tak mi napadla jedna myšlenka a vlastně jsme se o tom vůbec nebavili. Nebavili jsme se o tom, jak ta chůze je vlastně důležitá pro ten golf, i který hraju. A napadá mi hned několik příkladů. Zkuste si se mnou představit flight golfistů. Jeden golfista používá nějaký vozík, třeba elektrický, který se ovládá takhle, jo? Tak to je jeden golfista. Druhý má třeba manuální vozejk, který tlačí před sebou takhle. Třetí golfista budu já, třeba Golf Geum, ovládám svůj vozík takhle. A čtvrtý golfista s náma půjde a ten ponese ten bag na zádech. Jo? Takže takhle máme vyrovnaný v řadě hezky krásně ten náš flight. A teď si zkuste představit, že dáme pryč ty vozíky a zůstanou jenom siluety těch golfistů. Takže první golfista, druhý golfista, třetí golfista, čtvrtý golfista. A teď si sami odpovězte, kterým golfistou chcete být. Já osobně chci být tenhle golfista. Já chci chodit po hřišti jako hráč, já chci chodit po hřišti jako člověk, ne jako někdo, kdo manipuluje s nějakým zbožím. A nechci přímo použít slovo skladník, ale už jsem ho použil. Golf jsem začal hrát, protože jsem chtěl chodit. Chtěl jsem chodit v přírodě. A když chodím a chodím správně, a to znamená, že chodím takhle, tak na tom golfu vlastně dělám sám pro sebe skvělý cardio fitness. To je to nejvíc, co můžeme pro sebe udělat. A takový ty názory, že když někdo nosí bag na zádech, že je sportsman. To je hloupost. Navíc ten člověk spálí jenom za 18 zamek o 70 kalorií méně než já, když zdravě chodím. Za druhý mu velmi brzo dojdou síly. Za třetí každýho z nás strašně otravuje poslouchat, jak mu všude cvakají ty hole a čím hůř hraje, tak tím častěji ten bag dává z ramenou dolů nahoru. Prostě nic komfortního. Takový ty další spoluhráči, který něco tlačí, tak si uvědomte to, že vy vlastně po tom hřišti chodíte 4 hodiny nebo 5 hodin v takovýchhle polohách. To je to, proč vás bolí záda. Ne proto, jak šviháte, ale proto, jak špatně chodíte. A má to vliv i na tu vaši hru, má to vliv na to, že prostě v momentě, kdy 4 hodiny, 5 hodin mám otřesy do svých rukou, tak pak po svém patru nemůžete chtít, abyste na 6. 7. jamce jako proměnili pád, který byste 100% na první jamce jako ještě proměnili, protože ty vaše ruce nebyly unavený. To je velký rozdíl. A třeba i díky tomu, že budete používat vlastně náš vozek a budete chodit zase jako lidi, jako golfisky, tak třeba zažijete ten pocit, který je úžasný, že vlastně dohrajete tu 18, dáte si v klubovně skleničku vína, něco lehkého k jídlu a vlastně přijdete na to, že nejste unavený. Dospějete k tomu, že řeknete, hele, já bych šel si to zahrát ještě jednou, protože vlastně nejsem unavený. Já jsem udělal jenom hezkou procházku. A to je to, co mě by jako těšilo a co já si přeju, aby vy golfisky jste prostě chodili zdravě, dělali něco pro své zdraví, dělali ten cardio fitness a byli na tom hřišti prostě spokojení a byli co nejdýl v tom svém flow, v tom svém golfovém flow, který prostě se nenavodí fyzickou únavou, ale navodí se tím pocitem, tou emocí, jak krásně prostě chodím po tom hřišti a v tom je ten golf krásný a proto si myslím, že ho většina z nás hraje. Teď ještě se s váma podělím schválně o takový jako postřehy od našich klientů. Jo. Udržujeme s nima vazby, máme zpětné vazby, velmi často se opakuje vazba ve smyslu, hele, největší chyba, kterou jsem udělal, byla, že jsem koupit toho systému odkládal. Já jsem to měl koupit mnohem dřív a mohl jsem mnohem spokojeněji hrát, jo, a to nás vždycky strašně potěší. Zrovna nedávno jsem měl moc hezký rozhovor s jedním lékařem, který má taky náš systém a
On říká, víš, já díky tomu vozíku jsem se trošku vrátil do mládí. A říkám, proč? On říká, já v mládí jsem měl motorku Harley Davidson. A říká, to je styl, to je něco prostě. A já kamkoliv jsem s tím Harleyem přijel, tak se všichni na to šli podívat. A nebo když jsem potkal někoho taky s Harleyem, tak bylo úplně přirozený, úplně normální, že jsme zastavili a začali jsme spolu povídat a zjistili jsme, že máme spoustu třeba společných přátel anebo témat, který prostě nás zajímají. Pak už věkem jsem tu motorku odložil a po nějaký době panu lékaři je 65 let, jenom podotýkám, takže mladý golfista pořád a říká, já jsem si koupil tento systém a najednou já mám stejný pocit, jako když mám ten Harley Davidson. Říká, mě zastavujou lidi, ptají se mi na to, obdivujou to, koukají na to a kamkoliv přijedu po světě a potkám někoho s gumem, tak on za mnou přijde a už je to najednou můj přátel, mám najednou v telefonu uloženo prostě spoustu kontaktů. To mi i připomnělo nedávno, jedna naše klientka taky volala a moc děkovala za to, že díky tomu vozíku vlastně získala na golfovém hřišti spoustu přátel, který ji zastavovali, jinak by se jí ani nezeptali nebo by si ji ani nevšimli a zastavovali ji a ptali se na ten vozíček a ona je prostě maximálně spokojená. A to jsem úplně odbočil, ale jenom mi to tam teď pro vás skočilo. Ještě si odpustím jednu věc strašně zajímavou, že tuhle jsme si nedávno dělali nějakou rešerži toho, jakou máme strukturu našich klientů. A je strašně zajímavý, i když svým způsobem je to logický, stejně tak jako náš produkt, že velkou část našich klientů tvoří architekti, designéři, developeři, plastický chirurgové, zubaři. Máme spoustu klientů, kteří sami něco vyrábí, takže oni si dokážou představit, kolik práce a let a úsilí a pokusů omylů vlastně stojí za tím, než vůbec takovýhle produkt vznikl. A proč jsem zmiňoval ty profese? Třeba mezi ně vůbec nepatříte, ale já jsem je zmiňoval, protože ten fundament těch profesí je v tom, že všichni pracují s nějakým designem, s logikou, s fyzikou a uvědomují si ty věci, že tohle není jenom designový kousek, to není jenom vozík, to je něco prostě víc, je to styl, je to něco, co vás vrací do života, je to něco, co vám má pomoct k tomu, abyste se cítili komfortně a aby váš život, jak my rádi používáme, byl co nejdýl v tom vašem flow a už je jedno, jestli je jenom golfový anebo osobní. Tak to jsem úplně odbočil a vraťme se k tomu. Takže my jsme postavili vozejk, máme ten dálkový ovladač, kterým ho velmi jednoduše ovládáme, doleva, doprava, má 5 rychlostí, takže prostě a tady to bohužel nebude vidět, ale v dalších videích se můžete podívat ze hřiště, určitě budeme mít videa, jak to skvěle funguje, má to 5 rychlostí, takže prostě 1, 2, 3, 4, 5, teď už ten vozík odjel, už ho nevidíte, ale zase mám zpátečku, takže ten vozík vrátím zpátky na to místo. Bavili jsme se o tom, jak skvěle se pohybuje doleva, doprava. Ještě jsem si vzpomněl, jak jsme se bavili o té chůzi a o těch velmi častých otázkách a teď v poslední době strašně častá otázka je, jestli ten systém, ten vozík má funkci follow me. Tomuhle bych se rád vyjádřil a zkuste se mnou nad tím zamyslet. Jo? Z mýho pohledu, ten, kdo se snaží dostat do golfového průmyslu funkci follow me, tak by jako zasloužil takový lehkej pohlavek. Jo. A proč to říkám? Protože zkuste se zamyslet nad tím, co je super na něčem, co vás jako sleduje. My nechceme být něčím sledovaný, my chceme být ty, kteří udávají tempo. Já nechci čekat na nějaký vozík, než přijede za mnou. Já chci, aby můj vozík čekal u míčku na mě. A ne obráceně. Pocitově je to o tom, že jdu a pořád jako se otáčím, kde je ten vozejk, jo? Jako praktická věc, jdu a teď tady je nějaká překážka a já jdu a já tu překážku přeskočím. A co udělá věc, která jede za mnou? Ta do ní spadne. Zapomeňte, prostě milí golfistky, který i chcete být jako technologický, chcete být pokrokový, tak si vymažte z hlavy prostě funkci follow me. Z našeho pohledu je to opravdu nesmysl. Pro nás je maximální komfort ten, že já přijdu k balonu a vozík tam na mě čeká. Přijdu k tomu balonu, vezmu dálkový ovladač. Ten dálkový ovladač si tady odložím na magnet, vezmu si hůl, kterou chci, provedu golfový úder, tu hůl zase vrátím do toho místa, kde jsem to vzal, vezmu si ten dálkový ovladač a odjíždím. A odjíždím tak, že ten vozík jede přede mnou. Já nejsem limitovaný, nečekám na nic. Spoluhráči ve flightu na mě nečekají. Jsem v situaci třeba, že hraju poslední ránu do greenu, tak si můžu dovolit vzít patr do ruky a vozík si poslat na další odpaliště, ale vždycky chci po tom hřišti jít jako rovně a nevracet se. Nechci, aby na mě někdo čekal. Hledáme míčky. Představte si tu situaci, hledáte míček. Ne, jasně váže, vy hrajete po fairway, ale kolegy prostě z flightu. Jo, hledáte míček
kolegy z flightu někde v RAFu, teď najdete ten míček a podíváte se za sebe a všechny ty vozíky ostatní stojí 30 metrů před tím místem, než jste to našli. To je prostě praxe, to takhle je. Takže se všichni vracíte zpátky skrz ten RAF na tu fairway, kde leží ty vaše vozíky a začnete to tlačit prostě dál. Tím už jste ztratili hromadu času, když to ten můj vozejk už na mě čeká u toho míčku. Teď se můžeme podívat schválně, jestli se nám podaří to tady nasimulovat. Jo? Bavili jsme se o tom, jak ta motorová jednotka je vybavená spoustu systémama, gyroskopama, akcelometrama a gravitačním polem. A jak jsem vám řekl, že velmi plynule jede až těch 5 rychlostí, je třeba zmínit to, že ten vozík automaticky sám, když přijede na nerovnost nebo jede do kopce, tak on sám automaticky si reguluje rychlost, abyste nepřijeli příliš rychle do toho kopce, aby nedocházelo k nějakému častému převrácení toho vozíku a aby tam byla ta plynulost. Díky tomu těžišky ten vozík v těch kopcích perfektně drží. Zároveň si vybavíte situaci, že prostě třeba máte vyvýšený green a chcete objet vozíkem green, takže jedete tím vozíkem po vrstevnici. Je velmi zajímavý to sledovat, jak i po vrstevnici ten vozík jede, jako kdyby tam byly koleje. Ty systémy ho vlastně drží. Teď mi napadlo docela dobrý přirovnání, jako když máte v moderních autech, máte auto, který se drží v jízdních pruzích a nedovolí vám vlastně vycouvat z těch jízdních pruzů, tak stejně takhle vlastně drží ten vozík směr, když jede po vrstevnici. Můžeme se schválně podívat v tomhle úplně improvizovaném studiu na to, jak si ten vozík poradí vlastně s kopcema. Jo? Najedeme na kopec, a podívejte se, že vozík se ani nehne. Já ho teď schválně zastavím. Jo, vozík stojí. Když se podíváte, v jakém je náklonu, tak teď se určitě nacházíme v nějakých 24 stupních náklonu. To jsou parametry skoro horského hřiště. A vozík stojí a díky všem těm gravitačním senzorům ten vozík se ani nehne. Teď ho můžu zkusit do toho kopce rozjet. Vidíte, a bez problémů se vozík vyšplhal tam, kam měl, a teď zase si můžu prostě hrát tak, jak chci a můžu ho poslat zase z kopce dolů a on si jede bez jakýchkoliv problémů. Zase si ho hezky přivolám až ke mně. Zase vezmu dálkový ovladač, odložím ho a prostě je úplně jednoduchý. Ukazovali jsme se to, jak se to vlastně skládá, když přijedu na hřiště a ještě si teda naposledy jenom ukážeme, jak se to rozkládá, protože zase je to možná trošku jinak, než jste byli zvyklí, ale je to opravdu jednoduchý, je to fakt úplně easy. Vezmu dálkový ovladač, vypnu dálkový ovladač, vložím si ho sem do toho kufru, vyndám přední kolečko, nakloním si ten back, vyndám motor, stáhnu si madlo, vezmu ten back, vložím ho do kufru auta, vezmu motorovou jednotku, vůbec se ničeho nemusím dotýkat, ať mám čistý ruce, vezmu kola, dám je do motoru, jedno kolo, druhý kolo, vypnu motor, dám ho pěkně do kufříku, vezmu si přední kolečko, to si strčím pod ty kola a odjíždím. Hele, teď tu máme sekci s geumem na cestách. To je totiž strašná sranda. Tady držím v ruce hardcase, do kterého se vám vejde celý systém Geum Technology, který je vynikající k tomu, když prostě někam cestujeme, lítáme letadlem, tak je to výborný, protože to dokážete odbavit i jako sportovní zavazadlo, který může mít až 32 kg, nebo jako bag. Důležité je, že vy prostě si takhle jednoduše stáhnete ten obal, ten lítá s váma, abyste neměli ten kufr poškrábaný. Podíváme se, co vlastně se nám všechno dovnitř vešlo. Tak, tam tadadá. Vevnitř máme celý bag i s holema, máme v něm 2 kola plus přední kolečko, máme v něm i manuální nápravu. Ještě já, když cestuju, tak sem si dávám pouzdro s botama, samozřejmě naplním kapsy golfovým oblečením, takže výborný, nemusíte mít vůbec obavu z toho, že by se vám ten bag v tom kufru poškodil, je to perfektně vypolstrovaný a chrání to. Když tam nebudu nic moc dalšího přidávat, tak ten kufr s holema, s vozíkama v průměru má 19-20 kg, když letím tam. A k čemu třeba je taky dobrý ten cestovní kufr, protože spousta z vás může taky přemýšlet nad tím, co budu dělat, když se mi něco rozbije na tom vozíku, když něco nebude fungovat, jak vlastně funguje servis a takovéhle věci. Tak díky tomu, že my jsme vlastně výrobci a jsme sami golfisky, tak víme, jak je důležitý mít svůj bag a svůj vozík prostě neustále při ruce. Takže když se budeme bavit v rámci Evropské unie, tak nejjednodušší cesta je, když si pořídíte
baterie, golfový systém Geum, pořídit si ho i s tímhle přepravním kufrem. V momentě, kdy budete mít jakýkoliv problém, napište na info.golfgeum.com, zavolejte nám a buď to bude věc, kterou vám hned ten den dokážeme poslat na vaši adresu a jednoduše si to opravíte sami. A když to sami nezvládnete, tak vezmete celý ten vozík, zabalíte ho do toho kufru a my objednáme kurýra a klidně ten den ten kurýr je schopný ten přepravní kufr vyzvednout a doručit ho k nám. Většinou nám trvá ty opravy 1 až 2 dny maximálně. Vrátím se k té přepravě. Je super to, že vlastně díky certifikaci baterií, tak vy můžete lítat i se svým motorem. Když budeme vycházet z běžných leteckých standardů, který hovoří o tom, že vlastně baterie s kapacitou od 100 Wh do 160 Wh podléhají pouze ohlášení. Měla by být vaše povinnost a nežádáte o svolení, pouze oznamujete letecké společnosti, že na palubě, nepleťte si to, jako žádná baterie ani počítač třeba nemůžete dneska už přepravovat v odbaveném kufru. Veškerý elektronický zařízení musí jít s váma na palubu. Takže vy si odbavíte normálně příruční zavazadlo nebo podle toho, jakou letíte společností, nebo to máte jenom jako kabelku. Naše baterie jsou certifikované, je tam štítek na tom a mají kapacitu 156 Wh, takže jenom doporučuji, oznamte svojí letecké společnosti, že berete na palubu baterie o kapacitě 156 Wh a nebudete mít žádný problémy. A kamkoliv přiletíte na světě, tak vždycky můžete používat prostě svůj Geum, na který jste zvyklí z domácího hřiště. Ještě jsem vám chtěl říct jednu věc, jo? Jednoduchý, šipka dopředu, doleva, doprava, zpátečka. Ty 2 šipky znamená, že když na to máčknete, tak ten vozík hned se rozjede na nejvyšší rychlost, na tu 5. rychlost. Když zmáčknete 1 šipičku, tak vozík se rozjede na 3, na průměrnou medium rychlost. Ta hvězdička funguje jako deaktivace všech senzorů. V praxi to funguje tak, že když jdu do nějakého velkého kopce a budu chtít, aby mě ten vozík vytáhl, tak vlastně jak bych ho nakláněl, tak on se zpomaluje, ale když chci, aby se nespomaloval, ale jel rychle, nechám se vytáhnout tím, že zmáčknu hvězdičku, tím jsem deaktivoval všechny ty senzory, vidíte ten motor, jakou má najednou sílu, jo? Tak se tomu nebraňte, nechte se vytáhnout nahoru do kopce. V momentě, kdy přijedu do kopce a zmáčknu tlačítko stop, tak ten senzor se mi zase sám už aktivuje. A nebo když mi přijde, že ten vozík jede pomalu do kopce a chtěl bych, aby jel rychleji, tak zmáčknu na ovladači vždycky jednou hvězdičku, tím deaktivuju senzor a stejně tak ho i aktivuju. Jo? Takže ho aktivuju buď tlačítkem stop, anebo znova máčknutí hvězdičku. Díky moc, že jste to dokoukali až do teďka. Sledujte kanál jak YouTube, Golf Geum, Instagram. Cokoliv vás napadne a v tomhle videu ještě nezaznělo, nebojte se napsat na info@golfgeum.com a my se s váma spojíme a odpovíme, vyřešíme a budu se strašně těšit, až vás někde na hřišti potkám a věřte mi, že když vás uvidím s naším vozíkem, že se sám k vám přihlásím, budu se na vás těšit. Čau, čau.